V otázkách bezpečnosti občanů jsme prosím naprosto suverénním státem. Bilaterální konzultace s jinými zeměmi o zdraví a životech našich občanů nejsou v době jejich ohrožení podmínkou konání českého státu. Poslanecká sněmovna v tomto funkčním období zřídila řadu kontrolních orgánů, tedy kontrolní orgán pro kontrolu činnosti vojenského zpravodajství, kontrolu činnosti Bezpečnostní informační služby, kontrolu činnosti Národního bezpečnostního úřadu a kontrolu činnosti Generální inspekce bezpečnostních sborů. Zástupci všech politických stran měli již v minulém týdnu možnost seznámit se s potřebnými informacemi, neboť proběhla schůze stále komise pro kontrolu činnosti vojenského zpravodajství a rovněž ve stejný den se konalo společné jednání výboru pro bezpečnost a výboru pro obranu se zástupci úřadu pro zahraniční styky a informace. Zcela určitě na těchto kontrolních orgánech a hlavně i při společném jednání výboru pro obranu a výboru pro bezpečnost, prosím pracovních předsednictv, byly podrobeny velké diskuzi právě tyto momenty, které doprovázely celou situaci z úzovka s názvem Libanon. Je zapotřebí zdůraznit, že Poslanecká sněmovna, její plénu, nemá kompetenci vstupovat do otevřených případů zpravodajských služeb, tak i orgánů činných v trestním řízení. Bezpečnostní rada státu jako vrcholný orgán, který koordinuje s vládou činnost zpravodajských služeb, má dostatek prostředků na to, aby se pokusila identifikovat zdroje úniku informací z této bezpečnostní rady. Dále chci říci, že v současné době je v legislativním procese návrh zákona o druhostupňové kontrole zpravodajských služeb, který zcela jistě vyřeší určitý prostor jakési k izolace informací od prvního stupně kontroly po stupeň druhý. Předpokládám, že to povede k větší efektivitě práce.